Nacházíme se v Karlových Varech, Dvorech, u mostu kapitána Jaroše. Jedná se o třípólový most s dvoumi pilíři a naše firma byla úspěšná ve výběrovém řízení, vyhráli jsme tuto demolici. Jsou tady nasazené stroje Caterpillar, Volvo a zároveň tři nové stroje SANY, označení 265 a jeden stroj 215. Na demolici se zatím osvědčili a odvádí dobrou práci. Co se týče hydrauliky, spolehlivosti, nemáme s tím zatím žádný problém. Když jsme v roce 2018 dostali výhradní zastoupení značky SANY na český trh, věděli jsme, že před námi stojí obrovský kus práce. V podstatě ze začátku si nás zákazníci oťuchávali. Určitě je lákala příznivá cena a dlouhá záruka. Dnes už jsme rádi a je to takovým zadosti učiněním naší práce, že zákazníci, jako je tady třeba společnost LB nebo autodoprava Chalupecký, pořizují stroje ve větším množství a staví na ní celou strojní flotilu. Za poslední 3 roky od uvedení na trh se nám podařilo na trh umístit již více než 100 strojů. Původně v roce 2016 jsme začínali s 5-pásovými rypadly, dneska se portfolio rozrostlo již více než na 20 strojů. Dále se portfolio rozrostlo v letošním roce o kompaktní nakladače, o kolová rypadla a také o překládkové bagry. Do budoucna počítáme i s velkými kolovými nakladači. Domnívám se, že za velkým úspěchem strojů SANY v České republice stojí nejenom naše tvrdá práce, ale také zároveň nejdelší záruka na trhu, což je 5 let nebo 10 000 motohodin, výhodná cena, ale také to, že se stroje prosadily svojí kvalitou. Dnes už jsme si velmi dobře vědomi toho, že samotná kvalita stroje nebo cena není natolik rozhodující jako servis a rychlost dodání náhradních dílů. Jsme v tomto ohledu velice rádi, že se můžeme spolehnout na naší továrnu v Německu a také na bezmála stovku servisních partnerů v dealerské síti. Velmi děkujeme našim zákazníkům za důvěru v naše produkty a služby a věříme, že ji nikdy nesklameme.